Dobrý den, protože se mi tady množí dotazy a problémy s úkolem na odčítání ve dvojkové soustavě, tak bych vám to chtěl ještě trošku dovysvětlit. Pojďme se ještě jednou v rychlosti podívat na to, jak ten mechanismus funguje. V desítkové soustavě to všichni známe, ale teď se pojďme zaměřit jenom na to, jak jenom na ten jeden číselný řád, čísla od 0 do 9. Zkuste si to představit třeba, já nevím, jako seznam dní v týdnu. Máte dny od pondělí do neděle a po neděli zase následuje pondělí. Jo? Vrátíme se na začátek. Tak teď prosím vás tu jednu číselnou řadu od 0 do 9 vnímejte úplně stejně. Prostě od 0 do 9 a pak se musím vrátit na začátek zase na 0. Tak ještě jednou trošku zdůrazním ten princip odčítání v desítkové, který je možná o trošičku jiný, než jste zvyklí, ale myslím si, že pro to pochopení toho postupu je to lepší. Takže řekněme číslo. Kdybych si chtěl udělat číslo, já nevím, 9 minus 4, tak pojďme se na to podívat tímhletím způsobem. Jsem na 9 a odečítám 4 políčka, takže jsem na 9, takže 9 minus 1, 2, 3, 4. Dostanu se na 5. Souhlasí? Je to úplně stejný princip, na který jste zvyklí ze základní školy a asi většina z vás, že se říkáte 4 a kolik je 9 a 5. Jo, vyšlo to stejně. Takže to je ten princip. Teď se zkusíme podívat na nějaký trochu větší číslo. Takže řeknu třeba číslo 45 plus 9. Zase půjdu sem na tu 5 a budu teď odečítat 9 míst. Takže 5 minus 1, 2, 3, 4, 5, skočím na konec, 6, 7, 8, 9, jsem na 6. Píšu 6 a protože jsem překročil ten číselný řád, jo, přejel jsem tu 0 a vrátil jsem se na ten konec, tak to musím přenést do toho sousedního řádu, abych neměl chybu. Takže já to značím takhle, že si tady do řádku, který se jmenuje přenos, přenesu minus 1. Jo? Jedenkrát jsem překročil ten řád. Takže teď tu jedničku odečtu od té 4. Takže 4 minus 1 je 3. Tak, vidíte, že nám to vyšlo. 45 minus 9 je 36, což je v pořádku. Tak, a teďko. Viděl jsem tam u vás často, že vás právě zaráží tohleto odčítání v té dvojkové soustavě, když se bavíme o tomto mechanismu, tak tady jsem si připravil takový nejčastější, nebo vlastně všechny kombinace, které tam můžou být v tom, při tom počítání, které se tam můžou vyskytnout. Takže hele, 1 minus 0, jo, tak teď budeme v té dvojkové soustavě, tak jsem na jedničce a když od toho odečtu 0, tak pořád na té jednice zůstanu. Takže 1 minus 0 je 1. Dále, pokud jsem na jednice a odečtu od toho jedno políčko, 1 minus 1 je 0. Tak, když jsem na 0 a odečtu od toho 0, to znamená, zůstanu na stejném políčku, tak je to zase 0. A teď to, co vás nejvíc mate, 0 minus 1, takže jsem na 0, odečtu jedničku, ale tady už nemám kam jít nahoru, takže se musím vrátit na konec té řady, takže zase na jedničku. A pozor, přitom jsem překročil ten řád, takže si musím poznamenat do sousedního řádu přenos minus 1. Takže je to 1. Jednou jsem na 0, odečtu od toho jedničku, posunul bych se sem nahoru, jenže tady už není kam, protože už jsem na konci té číselné řady. Musím tady zase skočit na konec a musím přenést to překročení toho řádu, musím vyznačit na sousedním číselném řádu. Tak, ukážem si příklad. Takže ve dvojkové soustavě číslo 1, já to odmažu, nás to tady nemáte. Takže číslo 1, 0, 0, 1, 0, 1 ve dvojkové a od toho si odečtu číslo 0, 1, 1, 1, 0, 1. Tak prosím vás,
vždycky to spodní číslo, nebo to číslo, které odečítáme, musí být vždycky menší. Jinak to samozřejmě nebude fungovat. Takže tady to číslo určitě menší je, že jo? To je tady zřejmé, protože tady není 2 na pátou, zatímco v tom horním to je. Takže jdeme na to. Takže první číslo. 1 minus 1 je 0. Jo, jsem tady na tomto políčku, posunu se o 1 zpět na 0. Takže 1 minus 1 je 0. Řád jsem nepřekročil. Tak, 0 minus 0, jsem na 0, odečítám 0, není kam se, takže jsem stále na 0. 0 minus 0, 0. Tak zase, 1 minus 1 je 0, to už jsme tady viděli. A teďko, 0 minus 1, takže jsem na nulovém políčku, chci se posunout o jedno nahoru, musím znovu skočit na konec té řady, takže si píšu jedničku. A protože jsem překročil řád, tak si na sousední místo napíšu jedničku, že ty musím odečíst. Teďko pozor, takže začínám zase od tohle toho čísla, odečítám 0 minus 1, takže 0 minus 1 je 1, jak už jsme si řekli, protože jsem tady na tom nulovém políčku, posunu se o jedno místo, musím skočit na konec té číselné řady, takže 0 minus 1 je 1, ale pak ještě musím odečíst tenhle ten přenos, takže 0 minus 1 je 1 a 1 minus 1 je 0. A přitom jsem překročil zase řád, takže si se musím napsat jedničku. Tak a už jsem na posledním místě, 1 minus 1 je 0. Tak uděláme si kontrolu, to už byste měli zvládat, takže 32 plus 4, 36, 37, jestli se nepletu, minus 16, 24, 28, 29. 29, což by mělo být tedy... momentíček. Teď spočtu vedle. Takže 37 minus 29 je 8. Tak. Nám to vychází taky 8, tohoto číslo. 2 na 3 je 8. Takže je to v pořádku. Pojďme si udělat ještě jeden příklad. Já tady schválně dám teď hodně nul nahoru a dolů dám hodně jedniček, protože tam pak to nejvíc asi mate, bych řekl. Takže pojďme se podívat na tento příklad. Takže začínám na posledním řádovém místě. 0 minus 1. Zase připomenu, jsem tady na tomhletom políčku 0 a odečtu od toho jedničku, musím se posunout na konec té řady, takže jsem udělal přenos do sousedního řádu. Jo, překročil jsem řád a 0 minus 1 je teda 1. A přitom jsem překročil řád. Tady se můžeme držet téhleté tabulky. Tak a jdu zase od zhora. 0 minus 1 je kolik? 0 minus 1 je 1. A ještě nesmím zapomenout odečíst tuto jedničku. A, takže 1 minus 1 je 0. Ještě jednou to zkusím říct, takže jsem na 0. Odečtu od toho jedničku z toho přenosu, takže 0 minus 1 je 1. A překročil jsem zase řád. A 1 minus 1 je 0. A zase si musím napsat to překročení toho řádu tady do tohohle toho přenosu. Takže můžeme dál. 0 minus 1 je 1. A 1 minus 1 je 0. Tak. Zase jsem překročil řád, takže zase si to napíšu. A jdeme dál. 0 minus 1 je 1. 1 minus 1 je 0. Zase jsem překročil řád, napíšu si jedničku. 0 minus 1 je 1. Minus 1 je 0. Překročil jsem řád, napíšu jedničku a 1 minus 1 je 0. Tak zkontroluji, že to mám správně, takže tady vidím, že to je 2 na pátou, což je 32, takže číslo 32 minus číslo 16,
16 plus 8 je 24, plus 4 je 28, plus 2 je 30, plus 1 je 31. Vidím, že mi to vyšlo jedna, což je v pořádku. Takže takovýmhle stylem s tím pracujeme. Takže ještě bych to zkusil nějak jednou zdůraznit, jak to funguje. Takže 0 minus 1, zase tady jsem skočil na tu jedničku, takže 0 minus 1 je 1. Napíšu to sem do toho výsledku. A protože jsem překročil konec téhleté číselné řady, musím si napsat jedničku do toho přenosu. V dalším odečítám 0 minus 1, to je zase ta jednička, ale ještě od té jedničky musím odečíst tuhle tu jedničku v tom přenosu, takže to je zase 1 minus 1 je 0. Překročil jsem řád, zase si sem napíšu jedničku nahoru a tak dál. Ještě si uděláme společně jeden příklad pro jistotu. Vím, že to je asi trochu matoucí. Takže vymyslíme tady nějaké číslo. Vidíte tady číslo. Jedno a druhé, takže jdeme společně odečítat. Takže začnu od kraje, takže 1 minus 1 je 0. Napíšu výsledek. Nedošlo k překročení řádu. Byl jsem na jednice, posunul jsem se na nulu. Jsem pořád v rámci té číselné řady. Jdu dál. 0 minus 1, jsem už na začátku řady, potřebuji se posunout o jedno místo, musím skočit na konec té řady, takže 0 minus 1 je 1. Píšu jedničku a protože jsem překročil konec číselné řady, napíšu si tady na sousední řádové místo jedničku, že musím odečíst. Takže zase začnu. 1 minus 0 je pořád 1, jo, jsem na jedince odečil, jsem 0, takže jsem furt na jedince, a minus 1 je 0. Pořád jsem nepřekročil. 1 minus 1 je 0, 0 minus 1 je 1, a překročil jsem řád, takže si to napíšu sem, a jsem na posledním místě. 1 minus 1 je 0, a tady jako kdybych měl taky 0. Ta už na to nebude mít vliv. Takže 1 minus 1 je 0. Uděláme si kontrolu. Takže tady máme číslo 32 plus 8 je 40 plus 44 45. Toto číslo je 16 plus 8, to je 24, 26, 27. A vyšlo to, kolik? Kontroluji, kolik nám vyšlo tohleto, to je 16 plus 2 je 18, takže to máme skutečně správně. Tak doufám, že vám tohleto video pomohlo, kdyby ne, ptejte se, pokusíme se dovysvětlit klidně individuálně, můžeme si zavolat, není problém. Já vám děkuju za pozornost. Zdraví Martin Švejda.